Hezký víkend, vítejte na Mobilmánii na startu 245. týdne mobilně. Filip je stále na dovolené a protože je někde na kolech, tak klíčovat ho sem někde vedle mě, jak jede, to by bylo asi obtížné, takže tento týden to budeme muset zvládnout jenom spolu, ale já věřím, že to žádná nuda nebude, protože, jak už bývá zvykem, přinesl jsem jak nějaké produkty, tak se také budeme bavit o tématu, které je docela rozsáhlé. Mám zde Sony Xperia T3, smartphone s více než 5-palcovým displejem, který je právě v prodeji. Mám zde také krabičku od tabletu, který se u nás prodává pod názvem, nebo bude prodávat pod názvem Huawei MediaPad X1. Je to tenhle ten tablet, se kterým se dá i telefonovat. No a potom mi tu leží repra, který už možná pozorní diváci týdne mobilně znají, Jabra Soulmate. Už jsme si ho ukazovali, dneska je to vyloženě z praktického důvodu, protože zde budu mít hosta přes telefon a s ním, řekl bych, docela detailně probereme události kolem Samsungu, kolem jeho nových produktů, kolem toho, jak se mu daří na trhu a kam směřuje dál. Takže tohle všechno v týdnu mobilně číslo 245 právě začínáme. Už v minulém díle na konci jsem vám sliboval, že se podíváme na nový produkt od Sony. Je to Xperia T3. Řekl bych, docela zajímavý telefon. Nikoli snad až tak jeho výbavou, jako spíš tím, jak jej Sony celkově pojalo. Ono Sony v uplynulém kvartálu nemělo úplně úspěšný prodej zařízení ve střední třídě. Dařilo se Z2, dařilo se i třeba Z1 Compact, ale telefonům v nižší třídě zas až tolik ne. A Sony by právě tuto kategorii chtělo buď posílit, anebo dokonce podle posledních informací možná ji zcela opustit. Takže se může do budoucna klidně stát, pokud se Sony nadále nebude dařit s nižšími telefony, že prostě bude produkovat jenom špičkové modely, což bychom určitě také ocenili, ale to už záleží na strategii japonského výrobce. Každopádně Sony Xperia T3 je v podstatě, pokud bych si měl vypůjčit termín z automobilového průmyslu, takovým crossoverem, který naštěstí už popírá takový ten způsob vůbec tvorby výbavy těch mobilních telefonů, který vždycky spočíval v tom, že čím větší byl displej, tím větší byla výbava. To už dneska naštěstí neplatí. Já jsem to říkal od začátku, že nemá smysl to takto škálovat, protože jsou uživatelé, kteří chtějí velký displej a nemusí mít úplně špičkovou výbavu. A naopak jsou uživatelé, kteří chtějí malý kompaktní telefon, ale úplně co nejvíce natřískaný těmi nejnovějšími technologiemi. Takže právě jedním z těch crossoverů s velkým displejem, ale s ne tak úplně vrcholovou výbavou je Sony Xperia T3. Teď se na ní podíváme trošku podrobněji. Sony Xperia T3 je telefon střední třídy s velkým displejem a s velmi štíhlým tělem. Sony už se při uvedení chlubilo tloušťkou pouhých 7 mm. Opravdu mohu potvrdit, že telefon je velmi příjemně tenký a aby takto tenká konstrukce na tak řekněme velkém těle, velké ploše displeje působila co nejpevněji, tak Sony použilo kovový rám z nerezové oceli, která i když takhle telefon jenom chytnete a třeba venkovní teplota je docela vysoká, tak ten kov příjemně chladí, což je důkazem, že opravdu nejde jenom o pokovený plast. Máme zde opět ten klasický design Omnibalance, který Sony nastolilo už kdysi s Xperia Z, takže i T3 jej přenáší. Myslím si, že stále ještě není až tak okoukaný, takže ten design rozhodně mohu pochválit. Stejně jako ta záda, která jsou plastová, ale jde o matný, trošku hrubý plast, který odolává docela úspěšně otiskům prstů. Existuje prodejní černá, bílá a fialová varianta, tak jak vidíte na zádech krabičky, přičemž tedy bohužel ta přední strana je vždycky černá, takže tady ty rámečky okolo displeje, které jsou, všimněte si, i docela tlusté, tak Sony barevně neladí s těmi zády. Nedělá to tak u žádného modelu, takže nevím, jestli je to záměr, každopádně tak by možná ten telefon dokázal vypadat ještě elegantněji. Pojďme jenom ve zkratce nahlédnout do krabičky, která je zase v podstatě takovéhoto typu otvírání zezadu a vkládání do kapes. Trošku taky návrat do minulosti u Sony. V krabičce nic zásadního, nabíječka, micro USB, USB kabel dohromady, tedy s tímto adaptérem tvoří celou nabíječku a potom jednoduchá
pecková sluchátka, takže i podle té výbavy je celkem zřejmé, že jde o smartphone střední třídy a ve vybavení není nic úplně tak zajímavého. Zpracování a kvalita zpracování toho telefonu je na výbornou tím, že ten zadní kryt není snímatelný, tak v podstatě se zamezuje nějakým dalším vrzáním a i když ten telefon kroutím a různě lámu, tak v podstatě odolává. Na zadní straně ještě vidíme fotoaparát, ten má v tomto případě rozlišení 8 megapixelů, dokáže nahrávat Full HD video a pochopitelně umí automaticky ostřit. Nechybí ani přisvětlovací LED dioda a mikrofony pro natáčení videí se zvukem. Za co Sony opravdu chválím i ve střední třídě, to je přítomnost tlačítka spouště fotoaparátu, i když dnes podle mě už nejkomfortnější způsob pořizování fotek je touch dotykem tedy na displeji, touch fokusem, kdy si na scéně vyberete místo, do kterého chcete ostřit a rovnou se vám tam ten snímek vyfotí. Každopádně za spouště rozhodně chválíme. Tím, že to tělo je tak tenké, tak si myslím, že bylo i docela problém umístit do něj takový obyčejný micro USB konektor, ten nacházíme na levé straně bez krytky. A taktéž otevřený je, je otevřený konektor na sluchátka 3,5 mm jack. Možná tím, že jsme u Sony zvyklí na odolnost jeho přístrojů proti vniknutí vodě, tak upozorním, že u té trojky vyloženě žádnou certifikaci nemáme, takže jej pro jistotu nepokoušejte utopit. Hlasitý reproduktor je potom jeden a je tady na této zadní straně ze spodu. Když jsme ještě na straně se spouští fotoaparátu, tak si všimněte kolebkového tlačítka hlasitosti, klasického kulatého zamykacího tlačítka, v podstatě už takový trademark Xperia. No a tady pod touto krytkou máme společně slot jak pro paměťovou kartu, tak i pro SIM kartu. Takže takto ve zkratce vypadá ten telefon zvenčí. Ještě co bych mohl doplnit a co není vidět zvenčí, tak to je procesor. Čtyřjádrový Snapdragon 400, taktovaný na 1,4 GHz a trošku slabší grafika Adreno 305, takže opravdu žádný úplný vrchol, co se týká výbavy. Telefon pracuje s operačním systémem Android ve verzi 4.4, tedy s KitKatem. Sony jej opět podle svých tradic opatřilo svojí nadstavbou Timescape, no a ta obsahuje samozřejmě i notifikační roletu s přepínači těmi nejdůležitějšími. Takže tak to vypadá prostředí. Display, musím říct, je velmi povedený. 5,3 desetiny palce, rozlišení HD, takže řekněme ne až tak jemný jako u vlajkových lodí. Po stranách je to 720x1280 pixelů a technologie je IPS, takže Sony už i u telefonu střední třídy sahá po IPS panelu, což je určitě ku prospěchu věci. Co jsem ještě nezmínil, tak to je baterie, která je obsažena uvnitř, ta má kapacitu 2500 mAh, což je na telefon s displejem takto velkým, řekněme, lehce, ale jenom lehce nadprůměrná hodnota, mohla by tam být klidně i baterie o něco vyšší, ale zase, aby ten telefon příliš nepřesahoval do vyšších tříd. No a ještě jsem neuvedl vnitřní úložiště, to je 8 GB a paměť RAM 1 GB. Takže opravdu, řekněme, správná střední třída, jak má být, s důrazem na to, že display je, řekněme, nadprůměrně velký, to znamená, Sony u tohoto sází na uživatele, kteří opravdu preferují ten větší display. No a taky s tím, že cena tohoto smartfonu by mohla být o něco nižší. Sony aktuálně začíná prodávat svůj model Xperia T3 za necelých 10 000 korun, většinou tak 9 500 až 9 990. A za tuto cenu už někteří čínští výrobci dokážou nabídnout smartphone podobných parametrů, ale respektive za nižší cenu dokážou nabídnout smartphone podobných parametrů a za tuto cenu už by nabídli třeba i něco lépe vybaveného. Ale to je asi úděl všech tradičních výrobců, kteří teď musí prostě bojovat cenou a i když telefon je velmi pěkný, elegantní, štíhlý, pouhých 7 mm, tak si myslím, že Xperia T3 to v té střední třídě na trhu nebude mít vůbec jednoduché. Tak a abych tady dneska celou dobu nemluvil jenom já sám, tak i když tady žádného hosta teď momentálně nevidíte, tak já využiju toho, že jsme na Mobilmánii, takže bychom měli uskutečňovat nějaká mobilní spojení během našeho pořadu. Já tady mám před sebou takový červený reproduktor, tak jak vysocí političtí představitelé mývají červený telefon, tak já mám červený reproduktor a na něm už je teď můj kolega, šéfredaktor Samsungmania.cz Martin Chroust. Martine, ahoj, vítám tě.
Ahoj Honzo, zdravím diváky Týdne mobilně. Tak, po čase se opět setkáváme v našem magazínu a tentokrát je to proto, že u Samsungu se za poslední dobu stalo docela hodně zajímavých věcí a tak si myslím, že by stálo docela za to spolu tak nějak okomentovat. Co ty na to? No určitě. A hned bych začal s tím, jak si Samsung vede na trhu, jak se mu daří a nedaří. A určitě bychom mohli začít. Dobře, tak jo, ty jsi už to nakousl. Vlastně jsme tu zrovna před týdnem řešili čtvrtletní výsledky výrobců a jejich prodeje. Samsung samozřejmě nadále zůstává smartfonovou jedničkou, ale už to jeho první místo není tak neohrožené nebo neotřesitelné. Samozřejmě má stále velký náskok, ale ztratil tržní podíl docela významně. Ze třetiny už je to teď jenom čtvrtka, což je docela velký pokles vzhledem k tomu, že se jedná o objem nějakých 290 milionů prodaných smartfonů za kvartál. Tak by mě docela zajímalo, jak se na to koukáš ty, jestli si myslíš, že Samsung někde třeba udělal nějakou chybu, nebo co je vůbec příčinou toho jeho tržního propadu? Tak já bych to asi zhrnul do třech základních bodů. Samsung neustále recykluje starý hardware, to je bod číslo jedna. Už delší dobu se nemění design a bod číslo tři jsou zřejmě často vysoké ceny zařízení, pokud bychom je měli srovnat s nastupující agresivní konkurencí na trhu. Tedy dávné výhody Samsungu, kdy měl dopřečitelný displej, slušný hardware, už vzali za své a na trh se tak derou mladí bratři jako Xiaomi, Micromax a další čínští výrobci, kteří jeho situaci nepříjemní. No, já jsem právě viděl i jakoby studie nějaké regionální a tam dokonce mám pocit, že na čínském trhu už Samsung není ani jedničkou. Je to tak? Tam už spadlo právě Xiaomi se vyzdvihl na první místo a je pravděpodobné, že tato situace se bude opakovat i v různých zemích. Měl bys tady v tomhle okamžiku nějaké doporučení třeba pro Samsung nebo nějaký recept na to, jak zase se vrátit k růstu? Určitě, no chtělo by to nějaký model, který by měl nějaký poměr, dobrý poměr ceny a výkonu, protože vidět, že stávající vlajkové modely, tedy Galaxy S5, který byl představen první půlce letošního roku, jaksi nesplnil očekávání a prodává se méně, než bylo plánováno a s tím se jakoby Samsungu pozice na trhu stěžuje a měl by přijít s něčím, čím by se zase vrátilo zpět do pozic, které držel poslední 2-3 roky. Já si myslím, že ten problém není třeba jenom úplně na špici toho portfolia, ale že třeba je i v těch, řekněme, středních a nižších patrech, kde má Samsung obrovské množství modelů a podle mě se nemůže běžný člověk v nich vyznat. Co si o tom myslíš? To určitě ne. Člověk si koupí telefon a vlastně na něm nepoznáte, jestli je loňský model letošní, 2 roky starý. Vlastně ten hardware se stále opakuje. Nemůžeme tedy vypíchnout žádný výrazný model, který by ostatní převyšoval nebo nabízel něco navíc. Takže by to možná chtělo třeba změnit design nebo prostě zlevnit, to si za mě teda je ten asi nejsnazší recept, prostě zlevnit a dostat se aspoň na úroveň těch čínských konkurentů s tou cenou a možná se v tomto směru trošku blízká na lepší časy, protože tu máme inovovaný model Galaxy S3 Neo, který sice teda není LTE, ale má poměrně slušnou výbavu za nějakých 6000, což si myslím, že není úplně špatná nabídka. To ano, to je určitě taková ukázka, jak by se Samsung mohl nadále, který se by mohl nadále směřovat. Sice je to opět recyklovaný model, což jsme už vytýkali. Na druhou stranu cenová meta 6000, k tomu 4 jádro, Super AMOLED display, to už jsou věci, které na trhu této cenové relaci mohou zaujmout a přitáhnout další potenciální zákazníky. Samsung má rozhodně na čem stavět, myslím tím hlavně na špičkovém hardwareu, který stále umí vyrábět, takže opravdu si myslím, že je trošku třeba potřeba jenom změnit ten design nebo nasadit atraktivnější cenu. Dobře, tak to bychom měli ten podíl na trhu. Teď další věc, která se v minulých dnech docela řešila, tak to je závislost Samsungu na Google, potažmo jeho práce na vlastní platformě Tizen. On v tom seskupení Tizenu jakoby není úplně sám, má tam i několik partnerů, ale řekněme si na rovinu z těch firm, které na tom dělají, je nejvýraznější, největší.
Ovšem dozvěděli jsme se, že Samsung svůj nový telefon Samsung Z, který by měl běžet na Tizenu, zase odkládá na neurčito a dokonce pak nějaké zprávy mluvily o tom, že vůbec nebude vydán, ačkoliv už byl oficiálně představen. Známe jeho rendry, známe parametry. Já si myslím, že v tomhle je velká škoda, že Samsung do toho nejde dál. Co myslíš ty, že Samsung motivuje k tomu, jak si upustit od té vlastní platformy? Myslíš, že se bojí Google? Myslím si, že si stále není jistý úspěchem platformy a obává se to diskusit, takže se vlastně z míst, kde už bylo vidět patrné, že do nich vstoupí, představil telefon, všechno prošlo médií, tak najednou jde vidět, že to asi není tak růžové, jak se na první pohled zdálo a se z těch pozice stahuje. Vypadá to zvláštně, protože jakoby Samsung nevěřil sám sobě a radši zůstane na, řekněme tomu, nejisté pozici, protože nikdo neví, co se s Androidem za pár let stane, kam se si ten posune, jestli bude stále bezplatně dostupný. Takže Samsung si tím podle mě zavřel nějaké zadní vrátka a až s odstupem času uvidíme, jestli toto manažerské rozhodnutí, které bylo zřejmě provedeno od stolu bez nějakých velký kalkulací, jestli bylo správné nebo nebylo. Ty ses o ten Tizen docela už zajímal. Myslíš si, že nehledě na to, jak se tedy Samsung rozhodl, myslíš si, že tenhle systém by na dnes už tak velice úzce rozparcelovaném trhu mobilních platform měl šanci prorazit? Myslím si, že ano, protože na tohle trhu MBC v Barceloně jsem měl možnost vyzkoušet si, řekněme tomu, prototypové zařízení s tímto systémem, ovšem v té době ten systém pracoval svižně, nebyly žádné větší problémy, až nějaké grafické zpracování a rendering her. Ovšem, ta běžná funkčnost fungovala, takže to vypadalo, že Tizen je už skoro za rohem. Netuším, proč by tento systém neměl zapadnout mezi stávající trojvíček systému, tedy mezi Android, iOS a Windows Phone. Hlavní výhodou je to, že systém běží, když to porovnáme s Androidem, tak na stejném hardwareu běží o poznání rychleji. Ukázali jsme si, že díky softwaru Polaris App Player spustí aplikace z Androidu, takže teoreticky mu prohážení na trhu nic nebrání. Takže kdo ví, co zatím stojí, každopádně jisté je, že Tizen tedy nekončí jako takový, stále je v samsungáckých hodinkách, v jeho gírech, dokonce podle posledních studií Samsung má až 75% trhu s nositelnými zařízeními, což je celkem logické, protože on má těch modelů zatím prostě nejvíc a z toho troje ty hodinky vlastně už běží na Tizenu. Takže Tizen jako takový mrtvý není, ale pokud jej vůbec na telefonech uvidíme, tak to pravděpodobně bude na nějakých nižších modelech, což podle posledních informací možná na tyto telefony ten systém směřuje a zřejmě se tak popere se systémem Firefox OS, což je opět systém, který najdeme pouze zatím v těch nižších telefonech. Možná škoda, že Samsung odsoudil Tizen opravdu do těchto nižších příček portfolia, protože si myslím, že by mu slušela i nějaká vlajková loď. Dobře, pojďme dál na další bod, který bych chtěl s tebou prodiskutovat, tak to je novinka tohoto týdne, Samsung Galaxy Alpha, nový telefon, už kdo ví kolikátý ve vyšší třídě od Samsungu tento rok, vzpomenu tedy S5, vzpomenu S5 Mini, teď máme Galaxy Alpha, jaký to má vůbec význam, co tím Samsung sleduje? Tak čistě funkčně to má být nezastupeň mezi Galaxy S5 a Galaxy S5 Mini. Samsung u něho ukazuje zejména nový design, který, jak již řada diskutujících připomněla, již měl být na původní Galaxy S5, protože je vidět, že ten posun toho designu od modelu z první poloviny roku je poměrně výrazný. Ovšem, na druhou stranu, nevím, jestli to je až tak užitečný model do portfolia, jestli se nezúčastní toho rozdobování funkcí, ale hlavně na tak vysoce nasazenou cenu nejsou specifikace až tak dobré, jak bychom čekali. Takže Samsung se asi snažil zahrát na prémiovou notu. Podle mého názoru mu to vyšlo tak nějak na půl. Ten telefon stále je plastový, ale má tedy ten kovový rámeček. Ovšem to, co udělal s některými
prvky nebo řekněme funkcemi, na které jsme byli zvyklí, a totiž to, že už nemůžeme Galaxy Alfu rozšířit paměťovou kartou a že nám ořízl microSIM kartu na nanoSIM, tak to si myslím, že jednoznačně je vzkaz uživatelům Apple, pojďte si mě koupit, já dělám to, co, na co jste zvyklí na svých iPhonech. Myslíš si, že to bude stačit, aby iPhoneáci přešli na Galaxy Alfu? Já souhlasím, že nanoSIM a absence microSD karty stačit nebude, protože uživatelé Apple jsou zvyklí na ekosystém, na platformu, na spojení se zařízeními v iOS. A toto spíš vidím jako ukázku, že Samsung dokáže vytvořit něco podobného jako je iPhone, ale přímo jako by konkurenční model si myslím, že to není ani prvoplánově cíleno. Takže to je novinka Galaxy Alpha, mimochodem 17 000 nebo kolik má stát, docela vysoká cenovka. 16 999 bude ve třech barevných variantách. Je opět škoda, že Samsung nehodlá experimentovat a takové ty exkluzivní barvy, jako je zlatá a modrá, nechává jenom do zahraničí, zatímco u nás na ty klasické barvy, černou a stříbrnou. Je to opravdu škoda. Já jsem fakt docela sám zvědav, jak se mu s tímto modelem povede a jak jej vůbec trh přijme. No a teď ještě se pojďme věnovat něčemu, co nás čeká za pár týdnů. To je veletrh spotřební elektroniky IFA v Berlíně a na něm samozřejmě Samsung ukáže opět svého následovníka v kategorii, kterou sám před třemi lety definoval, Galaxy Note, což jsou takové ty zápisníky se stylusem. Čekáme příchod Galaxy Note 4. Už opět něco uniklo, myslíš si, že Samsung udělal velký pokrok, nebo udělá s tím Note 4? Teď jsou to spekulace, protože ho nemáme oficiálně představený zatím. Tak zatím to vypadá, že se máme na co těšit, na skvělý display, výkonný procesor. Samozřejmě uvidíme, jak to bude ve finále vše odladěno. Ovšem Note 4 nebude pouze jedinou novinkou, na kterou se těšíme. Možná ještě zajímavějším produktem bude zařízení virtuální reality, Samsung Gear VR, o kterém jsme vás již několikrát informovali. A bude zajímavé, jak toto příslušenství zapadne do stávajícího portfolia i na to, jaké nabídne potenciální využití svým uživatelům. Já myslím, že tam zapadne dobře hlavně ten Note do něho, nebo co se tam bude vkládat, protože abychom to upřesnili, například naproti Oculu Rift, což je taky, což jsou taky vlastně brýle pro virtuální realitu, tam se bude vkládat smartphone, pokud jsem to správně pochopil, ne? Ano, přímo se vloží smartphone do micro USB konektoru, tak aby fotoaparát směřoval směrem ven, abyste v případě, kdybyste chtěli přepnout na dění okolo sebe skutečné, aniž byste si museli brýle sundat, bude tam připraveno tlačítko, aby tak skrz fotoaparát uvidíte, co se okolo vás vidí. Super, tak jo, takže to jsou novinky, na které se můžeme těšit během následujících několika týdnů na veletrhu IFA. Martine, já ti moc krát děkuju za dnešní příspěvek do týdne mobilně, no a my se společně uvidíme nejpozději právě na té IFA. Takže se měj zatím hezky a ahoj. Díky za pozvání, nashle. Po dlouhém povídání o Samsungu je čas na ukázku druhého z dnešních produktů, který jsem si pro vás připravil v takovéto modré krabičce, která ale zřejmě tedy není finální. Vám ukážu Huawei MediaPad X1. Možná takhle i na dálku vidíte, že na krabičce je napsáno Honor X1. To je proto, že Huawei stále tuto značku Honor používá v Číně. Velmi dobře se tam ujala a právě v Číně už X1 je v prodeji. Jestli se bude tenhle ten šikovný tablet prodávat i u nás, to je zatím stále trošku ve hvězdách. Původně se o něm uvažovalo, teď zase nemáme nějaké čerstvé informace, dokonce ani v e-shopech jsem zatím nenašel nějaké předobjednávky na MediaPad X1. Přitom ten tablet je velmi šikovný a povedený. Je to opět jeden z těch malých 7-palcových tabletů, který spojuje funkci telefonování, ano, i s takto velkou plackou se prostě dá volat, s tím, co běžně tablet dělá, to znamená, můžete si pohodlněji na větším displeji prohlížet internet, dívat se na filmy a tak. Což vlastně je kategorie, kterou zatím doposud takto natvrdo telefonující tablet prosazuje jenom Asus. Ten má svoje phonepady, pochopitelně existují i další tablety s funkcí telefonování, ale nevím tady z hlavy o žádném výrobci, který by vyloženě řekl, tak tady máte tablet, se kterým můžete i telefonovat.
disponovat a je to prostě výborná funkce, protože třeba díky tomu, že tablet je větší, vejde se do něj větší baterie, tak jej nemusíte potom dobíjet až tak často, pokud jej používáte převážně jako telefon. Já jsem to zkoušel, používal jsem MediaPad X1 jako telefon, naprosto žádný problém, ten displej není zas až tak velký, že byste běžně nenašli veškeré záležitosti v menu, co se týkají telefonování. A celkově ten tablet působí velmi příjemným dojmem, tak vám ho teď ukážu trošku zblízka. Jak ve zkratce definovat tablet Huawei MediaPad X1 7 palců? Představte si vlajkovou loď Huawei mezi smartfony a Ascend P7 jakoby narostla do velikosti displeje 7 palců. Samozřejmě je to jen velmi přibližné, ale na druhou stranu myslím docela vystihující. Všimněte si, že na krabičce je uvedeno Honor X1, to protože zde nemáme úplně finální prodejní balení a takto pod tímto názvem se tablet bude prodávat, anebo už se prodává v Číně. Myslím si, že rozhodně stojí za pozornost všech, kteří stále jaksi nemohou vymyslet to, jaká zařízení zkombinovat, aby sebou nemuseli tahat příliš mnoho přístrojů a přitom měli k dispozici jak velký displej tabletu na prohlížení internetu, tak i funkce pro telefonování. MediaPad X1 7 palců právě tyhle ty dva aspekty velmi šikovně kombinuje. A tím, že jde o 7-palcový širokouhlý tablet, má poměrně úzké tělo, ani ty rámečky kolem displeje nejsou nijak přehnané. Spodní a vrchní strana, tam už je to výraznější, ale vpravo vlevo prakticky velmi tenký rámeček. A to nahrává tomu, že tablet se dá velmi pohodlně držet v jedné ruce a obyčejným přiložením sluchátka k uchu můžete jednoduše telefonovat. Mikrofonek samozřejmě tady někde na spodní straně bohatě váš hlas pobere, takže vás druhá strana uslyší. A celkově tedy opět tablet, který by se mohl chlubit nejenom svou výbavou, ale tím také, že má jako bonus právě to telefonování bez handsfree sady. Pojďme se ale podívat na ten tablet trošku komplexněji. Huawei vždycky uměl pěkné tablety z prvky kovu a zopakoval nám to i tady u MediaPadu X1 7 palců, kdy velkou část zad tvoří tenhle ten hliník, do kterého je vyraženo logo Huawei. Jsou zde uvedeny i další potřebné údaje, protože samozřejmě tablet se nedá rozebrat a do jeho útrop se tedy nedostaneme. Ta vrchní a spodní bílá lišta je samozřejmě nutností, aby přicházel signál k potřebným anténám. Ve spodní straně a bradě máme hlasitý repráček. Tady na tom vršku v samém rohu je to fotoaparát s rozlišením 13 megapixelů a také s přisvětlovací LED diodou. Druhý foťák a tím pádem nahrávka na hovory přes Skype je na přední straně. Je to kamerka s rozlišením 5 megapixelů, takže dá se říct u tabletu opět nad průměr, protože většinou těch tabletů ty foťáky zas až tak velké rozlišení nemají. Nemám úplně ověřeno, jestli se jedná o stejný senzor, jako používá P7, ale moc bych nevsadil na to, že to tam tak opravdu bude. Co se týká konektivity a vlastně jaksi spojení tabletu s různými bezdrátovými technologiemi, tak jsou zajištěny jednak přes operátorské sítě, to je celkem jasné, když tablet má telefonovat, tak se do něj taky musí vkládat SIM karta. Děje se tomu tak na pravé straně, máme zde zamykátko displeje a vypínač celého tabletu, dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti a tablet, jeho vnitřní paměť, která mimochodem činí 16 GB, se dá také rozšířit o paměťovou kartu. Na vrchní straně máme 3,5 mm jack na sluchátka, sekundární mikrofon a na levém boku tam už nenajdeme potom vůbec nic. Ve spodku je to ještě zmiňovaný mikrofonek a taky micro USB konektor. Přední strana patří jasně 7-palcovému IPS displeji, který má Full HD rozlišení, na 7 palcích Full HD naprosto bohatě dostačující jemnost, je zde klasické sluchátko pro hovory a také potřebné senzory. Já už teď displej zapínám, abyste sami mohli odhadnout bez mé nápovědy jeho technologii. Myslím si, že pokud hádáte IPS, tak máte naprostou pravdu, protože Huawei jednak tuto technologii používá už nějakou dobu a i řekněme to podání barev a jejich jenom nepatrné zkreslování při, řekněme, naklánění tabletu z úhlu proti kameře dokazuje, že se jedná o IPS-ko dostatečný a s barevná věrnost, zkrátka panel, za který se Huawei rozhodně nemusí stydět. Teď už se vlastně koukáme rovnou do prostředí toho tabletu. Je to opět nadstavba Emotion UI ve verzi 2 a ta nadstavba je nad Androidem 4.2. Všimněte si tedy, že je to trošku starší verze
Androidu, ale samozřejmě u tohoto tabletu není vyloučeno, že dojde k aktualizaci na novější verzi. Máme zde ještě nějaké další údaje, když už jsme přímo v informacích o telefonu, které by vás mohly zajímat. Jedním z těch údajů je čtyřjádrový procesor. Jedná se o Kirin 910 vlastní výroby Huawei a má takté 1,6 GHz. Paměť je 2 GB, mám tím na mysli operační ramku, a úložiště v telefonu ze 16 GB papírových dostupno 11,4, takže opět nějakou část paměti si sebere ta nadstavba. Jinak jsou zde některé příjemné funkce, které ale také, pokud už znáte trošku výrobce Huawei, tak jste s nimi familiární. Máme zde docela příjemné to provedení těch ikon Huaweiho hodla v další verzi iMotion ještě víc sploštit, aby to ještě víc vypadalo jako iOS. Mě docela vyhovuje i tohleto provedení do modré barvy a nemůžu si pomoct, tady tahleta úvodní zamykací obrazovka mi trošku připomíná Samsung Galaxy S5. Mám pocit, že tam byl taky balon nebo něco takového, nechci se úplně mýlit. To je jenom takové to podprahové vnímání, jaká bývá defaultní tapeta. No a tady vidíte notifikační oblast s přepínači a máte zde rychlý přístup do právě té nabídky nastavení a vše o tomto tabletu. Všimněte si, že ten displej je v podstatě dostatečně jemný na to, aby se zde vešly ikony do 5 sloupců a na pohotovostní plochy potom můžete přidávat jakékoliv další prvky, ať už jsou to widgety nebo další ikony, protože hlavní nabídka opět v tomto tabletu není. No a pochopitelně funkce, vytáčení, kontakty, SMS, všechno, na co jste zvyklí z telefonu, takže ten tablet se opravdu chová jako přerostlý telefon a věřím, že se najde spousta uživatelů, pro které právě tento způsob ovládání a vůbec pojetí celého zařízení může být ten nejvýhodnější. Abych ještě doplnil několik fyzických parametrů, tak co musíme rozhodně říct na předním místě, to je hmotnost toho tabletu, ačkoliv záda jsou kovová, ale hliník je velmi lehký, takže to nemusí předávat na hmotnosti, tak celý ten tablet váží pouhých 239 gramů a to musím říct, že je na 7-palcový tablet velmi dobrá hodnota. Potom zde máme ještě údaj o tloušťce 7,2 zhruba milimetrů tloušťky, takže i příjemná tloušťka. No a do takto velkého těla se nám vešla baterie s kapacitou rovných 5000 mAh, takže řekněme, pokud chce někdo telefon s velikou baterkou a nevadí mu veliký displej, tak lze chápat MediaPad X1 7-palcový v podstatě jako přerostlý smartphone, jak je to tablet a musím říct, že velmi povedený. Teď už jenom, aby se opravdu začal prodávat, zatím to ještě úplně nemáme potvrzeno, ale pokud by do prodeje šel, tak by se na českém trhu mohl objevit za cenu pod 10 000 korun. Tak a to je pro dnešek úplně všechno. Já jsem rád, pokud jste vydrželi dívat se na jednoho člověka po tak dlouhou dobu, jako dnešní týden mobilně trvá. Slibuju, že příští týden už opět v plné sestavě i s Filipem Kůželem a věřím, že i v tom dalším díle pro vás nachystáme spoustu zajímavých témat. Takže děkuju za pozornost a příště se těším na viděnou.